Ve čtvrtek 10. března 2016 Národní technické muzeum ve spolupráci s městskou částí Prahy 7 představilo více než 700 přítomným zájemcům o tuto unikátní památku plánovanou rekonstrukci stavby a jejího interiéru. Generální ředitel Národního technického muzea Karel Xandr také upřesnil možný termín znovu zprovoznění této památky evropského významu. Kolotoč by měl být dokončen na přelomu leta a podzimu roku 2017. Věřím, že se tak stane. Radní Prahy 7 paní Hana Třeštíková uvedla, že záchrana kolotoče byla jedním z prvních projektů, do kterých se po volbách nové vedení radnice pustilo, a poděkovala všem, kteří si ho obnovou pomáhají. My jsme právě na chvíli otevřeli letenský kolotoč pro veřejnost, abychom ukázali, jak vypadá, a vlastně chceme tím podpořit i veřejnou sbírku, kterou jsme vyhlásili, kde každý může na letenský kolotoč přispět, a to jak v kasičkách, na infocentrech a v technickém muzeu, tak na účtu. To číslo účtu najdete případně na internetu, je to www.letenskykolotoč.cz. Komentované prohlídky se účastnili i podporovatelé veřejné sbírky z řad známých osobností. Pan režisér Jan Hřebejk, Ondřej Havelka, Iva Hüttnerová i Michal Horáček, pro kterého je letenský kolotoč a byl vždycky a bude také tím nejkrásnějším na světě. V 50. letech ho tam rodiče i prarodiče vodili téměř každý týden. Kluk, který mu čtou ty pohádky a ty dobrodružní příběhy, může zažít, aby se vyšvihl na toho koně. Na takový cedulce v hřívě každý ten koníček měl napsáno svoje jméno. Já jsem měl oblíbený koně, který se nacikám. Byl černý. A moc rád jsem na tom jezdil a představoval jsem si, jako, že jedu do té války a přenášel jsem se do jiného prostoru. A já bych strašně přál vám, který máte děti nebo vnuky, aby oni to taky se mohli zažít. Na dotaz kamerama na televize Prahy 7.cz, zdali složí o kolotoči písničku, odpověděl. No vidíte, to je docela dobrý nápad, možná jo, vidíte. Mně nenapadlo a teďka, když jste to řekl, říkáme, to je dobrý nápad. Letenský kolotoč je jedním z nejstarších podlahových kolotočů na světě. V Letenských sadech byl postaven v roce 1894 a až do roku 2004 sloužil k zábavě Pražanů. Pamatuju si ho z dětství, dokonce i moje děti si ho pamatujou. A jezdila jsem na nejvyšších koních, to byl Orlík a Jiskra, to si pamatuju. Můj manžel mě vyprávěl, že to i roztlačoval. Tady ten kolotoč. No samozřejmě, že když byl náš syn malý, tak jsme sem pravidelně chodili. No pamatuju, ještě jako z dětství. Se tříletým dítětem jsem sem chodila. Za finanční podpory Ministerstva kultury nyní proběhne oprava vlastního novorenesančního pavilonu a jeho technologického zařízení, které bude stát 4 miliony korun. Ve veřejné sbírce je nyní už 368 340 korun, tedy asi 10% z předpokládaných nákladů. Tak za necelý rok sbírky, která probíhá, tak se vybralo zhruba 360 tisíc korun. Chtěl bych všem Pražanům a příznivcům kolotoče za to poděkovat. No a v tento moment zhruba chybí ještě necelých 3 miliony korun, ale jsem optimista, i toto se zvládne. Moje děti se těší, že se na tom projedou. Poslali jsme asi 4 tisíce na opravu toho kolotoče, ale bojím se, že těch peněz, které se vyberou ve sbírce, je zoufale málo. Dneska jsem koukal na ten účet, je tam asi 380 tisíc a já myslím, že oprava jednoho koně má stát asi 200 tisíc, takže těch peněz bude potřeba opravdu hodně, takže bych se přimlouval za to, aby všichni, kteří mají zájem o to, aby ten kolotoč fungoval, skutečně šáhli do peněženky a poslali nějaké peníze.